Dark Portal se otevírá a z něj se valí zástupy démonů, kteří mají v plánu začít další invazi do Azerotu. Síly Aliance a Hordy se musí opět spojit, aby tyto démony porazili, zatlačili zpět a následně projdou skrz portál do Outlandu, kde každý už má svůj vlastní cíl. Na konci je však čeká stejný silný nepřítel. World of Warcraft Burning Crusade byl vydán v lednu roku 2007 a plynule navazoval na původní hru World of Warcraft, do které přidal velkou spoustu nového obsahu v podobě itemů, kouzel, také nových dungeonů a ras a dokonce i létajících mountů. K Alianci se přidali Drenejové, kteří jim umožnili poprvé mít ve svých řadách šamany. A k Hordě se zase přidali krvaví elfové, díky kterým může Horda poprvé poznat bublinky paladinů zevnitř. Zvedá se také level cap, a to do úrovně 70, což opět kompletně mění herní mechanismy a nutí hráče znovu se zžívat se svou postavou, za kterou hráli třeba 4 roky. S navýšením levelu pak přicházejí i nové zbraně a brnění, stejně tak jako nové dungeony a raidové instance. Kompletně se otevírá nová planeta, nebo spíš její zbytky, Outland, do které se naši hrdinové mohou vydat vstříc novým dobrodružstvím. Tento datadisk byl zlomem v kompletním World of Warcraft, protože se Blizzard rozhodl, že původní hra byla asi obtížnější a velmi polevil ze svých nároků na hráče. Předměty byly dosažitelnější, raidy lehčí a obecně hodně herních principů se začalo přizpůsobovat masivnějšímu publiku. Za dobu The Burning Crusade se Warcraft rozrostl na největší čísla, přesahující 12 milionů lidí v každém měsíci. A i proto se označuje za největší úspěch, protože podobných čísel už Blizzard nikdy nedosáhl. Kdysi dávno na původní planetě Draenor žil mocný orkský šaman a vůdce klanů Shadow Moon Ner'zhul. Byl velmi populární a vlivný a postupem času využil tohoto vlivu ke sjednocení orkských klanů a tím položil základy Hordy. Ner'zhul byl kontaktován jedním z vůdců plamenné legie Kil'jedenem a za slib velké moci se spolu se svým učněm Gil'danem začal učit temné démonické magii. Kil'jeden plánoval, že Hordu využije jako prostředek pro návrat na Azeroth. Poslední věcí, kterou předtím plánoval, bylo svázání orků s jedním z velitelů plamenné legie Manorothem pomocí vypití jeho krve. Když Ner'zhul zjistil, jaký je skutečný záměr legie s jeho rasou, odvolal smlouvu s Kil'jedenem. Ner'zhul odhalil plány legie vůdci klanu Frostwolf Durotanovi, který se jako jediný rozhodl nenapít se Manorothovi krve a společně se svým klanem uprchl přes temný portál do Azerothu a schoval se tam. Plamená legie válku o Azeroth prohrála a lidé se dokonce začali probíjet skrz temný portál do Draenoru. Zatímco se ho lidé snažili uzavřít, Ner'zhul otevřel ve strachu před pomstou plamenné legie za neúspěch několik dalších portálů, čímž rozerval Draenor na kusy. Tak vznikl Outland, část rozervaného Draenoru, na kterém vládli démoni, alespoň do doby, než se zde ukryl Illidan, mocný polodémon, který se svou silou postupně ovládl téměř vše. Část elfů, kteří si začali říkat krvaví elfové, na počest svých druhů, kteří byli zabiti při obléhání Kvel'Thalasu, pohromou v průběhu třetí války, viděli, že Aliance není schopná pomstit jejich druhy. A tak vedení svým princem Kel'Thasem vstoupili do spolku s mocným Illidanem a poté společně s Nagi, které vede Lady Vash, dobývají Outland. Většina krvavých elfů ještě stále žije v Azerothu a snaží se získat zpět svou ztracenou vlast a zničit pohromu za každou cenu. S novým cílem a s novou nadějí obnovili město Silvermoon. Bohužel rozhodnutí Kel'Thase neustále přijímat pomoc Nagů a používat démonickou magii způsobilo, že se od nich Aliance distancovala a tak se zbývající krvaví elfové na Azerothu obrátili na Hordu a přidali se k ní. Na předaleké planetě Argu žil hrdý národ Eradarů, mocných a dobrých mágů. Vedl je triumvirát v čele s Archimondem, Kil'jedenem a Velenem. Těchto mocných mágů si ale všiml Sargeras, který založil plamenou legii ke svému plánu a nabídl jim neuvěřitelnou moc za jejich služby. Archimond a Kil'jeden přijali a stali se tak přisluhovači plamenné legie.
Velen však Sargerasovu nabídku odmítl. Pozbíral všechny, kdo jej byli ochotní následovat, a vesmírnou lodí s nimi utekl. Svůj nově vzniklý národ pojmenoval Drenej, v překladu vyhnání, a po nějaké době přistáli na planetě, kterou nazvali Drenor. Brzy se Drenejové setkali s místní rasou orky, žijícími daleko na jihu světa. S Dreneji se částečně spřátelili a začali s nimi i obchodovat. Po dlouhé době je však plamená legie našla, ale na Drenoru je zaujala kromě Drenajů ještě jedna věc – orkové. Skrze svou loutku Gildana je rychle získali pod nadvládu legie a orkové se rychle obrátili z tolerance a míru na naprostou krvežíznivost a válku. Během krvavých bojů Drenejové postupně prohrávali. Když krvaví elfové pod vedením Keltase objevili v Outlandu poslední drenejskou pevnost, původní vesmírnou loď, dnes známou jako Tempest Keep, a obsadili ji, Drenejové pod vedením Velena začali ztrácet svá poslední útočiště a tak se rozhodli prchnout. Vnikli do Tempest Keep a ukradli jedno z jeho bočních křídel, Exodar, a prchli. Na neštěstí byli krvavými elfy odhaleni při útěku a elfové stihli poškodit pohon Exodaru. Jakmile se Drenejové pokusili cestovat mezi dimenzemi, ztratili nad Exodarem kontrolu a havarovali na Azeroth. Drenejové začali prohledávat jim dosud neznámý svět a budovat nový domov. Brzy se však setkali s nočními elfy a aliancí, ke které se přidali. Přináším vám spoustu herních informací a proto nezapomeňte dát odběr, ať vám neuteče ani sekunda herní zábavy. Za každý like a komentář budu moc rád. Mm-hmm.